Zdravíme se po delší době. Máme už prosinec. Zabíjačky jsou v plném proudu. U nás teda proběhla už dřív, to samozřejmě víte. Ale protože mám i jiné věci na starost než výrobky, takže prostě až dneska se dostávám se k dalšímu videu, kde vám chci ukázat něco, nevím jestli z mýho umění, nebo prostě nějaký můj výrobek. Budu vyrábět vařený salám. Vařenou prostě jako uzeninu. Jako si koupíte v krámu nějaký junior nebo něco takového, tak něco na ten způsob. Bude to vepřovej nářezový salám, vařený teda, s žampionama a s paprikou. Než vám řeknu, co tomu budu potřebovat já, tak bych vám ještě chtěl říct něco, takový můj poznatek mých, nechci říct kolegů, ale lidí, kteří se zabývají obdobnými videi jako já. Já osobně na videa moc nekoukám na YouTube. Prostě mě to nebaví, nemám na to čas, ale jsem samozřejmě velice rád, že vy si ten čas uděláte, že se na mě podíváte, to zase nebudu říkat, že ne. Nicméně přišlo mi tam upozornění na gothajský salám. Já ten recept vlastně nemám, takže mě docela zajímalo, jak ho vyrábí někdo jiný. Tak jsem se na to podíval, byla to opravdu velká výjimka, protože to fakt nesleduju, fakt ne, je mi to úplně jedno, ať si každý dělá, jak to chce. Ale co mě tam strašně moc zaujalo, hned v úvodu, když ten člověk, samozřejmě ho jmenovat nebudu, možná asi poznáte, o koho jde, to je jedno, tvrdil, jak je to retro recept, starý recept, a teď začal s surovinama. A do měkkýho salámu, který je prostě, který se pak, fakt tam dává jakoby to podřadnější maso, začal hovězím zadním. Zadní maso do vařeného salámu, do výrobku prostě mletýho. Takovýhle nesmysl tam prostě začne říkat. A to mě prostě jenom usvědčilo v tom, že opravdu se na ty videa dál dívat nebudu, protože opravdu to, co dokážou lidi, a ještě jsou jakoby honosně se nazývají, prostě říkají, jak oni, no to už by se vám napověděl, v koho jde, takže radši to nebudu rozebírat, ale je to prostě holej nesmysl. Berte to tak, že když budu dělat šunku, tak do šunky patří kýta a hotovo, nic jiného. Když budu dělat nějaký salám, tak tam patří nějaký ořez, nějaký prostě něco ošklivého, něco podřadnějšího, a tak to prostě je. Ale nemůže nikdo tvrdit, že do salámu takového měkkýho, nehledě na to, že to je ještě retro, to znamená strašně starý recept, se dává hovězí zadní. No teď to by si nikdo nemohl dovolit koupit. Chápete to, co se vám snažím vysvětlit? Je to prostě holej nesmysl, to je to nejdražší maso, který existuje. Když teda vynechám samozřejmě nějaký, já nevím, opravdu fakt speciality, jo. Tak to se týká toho hovězího masa, tak to je vlastně to nejdražší. Samozřejmě hned po svíčkové a podobně. Tak to přesně nebudu dávat do výrobku, do gothaje, jo. Kde je to prostě sama flaxa, kus sádla, jo. Prostě holej nesmysl. Takže jenom bych byl rád, kdybyste všichni otevřeli oči a úplně si jakoby udělali svůj vlastní úsudek a nenechali se ovlivnit tím, co vám kdo někde nalže. Jo? To, já jsem vám to musel říct, já vím, že se to asi nedělá, aby někdo schazoval toho druhého, proto ho teda nemenuju, ale tohle je prostě nehoráznost tvrdit vám, který se tomu nevěnujete, který tomu prostě nerozumíte, tvrdit, že do měkkýho vařeného salámu patří hovězí zadní maso. Holej nesmysl. Jo? Pokud hovězí, tak samozřejmě výrobní. Hovězí výrobní, jo, to jako ano, to znamená zase něco ze žebel, nějaký ořez, jo, možná něco nepovedeného z krků, nebo, jo, ale rozhodně ne zadní. Jo. Takže to jenom na takový úvod, abyste prostě si udělali vlastní úsudek, abyste nepodléhali takovým těm libozvučným a krásně udělaným videím, protože to samozřejmě já třeba ani nedokážu. Jo. Já to dělám prostě tak po domácku, doma lidově. Tak. Zatím tím udělám tu stou čáru, už se k tomu nikdy vracet nebudu, teda aspoň doufám. A teď vám teda řeknu ten můj vařený výrobek, který tady budu dělat. Takže budu vám ukazovat, jak se dělá vepřovej, čistě vepřovej nářez. To znamená, že mluvím o vepřovým, tak tady budu mít vepřový maso.
do těch výrobků, kam se dává třeba to hovězí výrobní, je to kvůli tomu, aby prostě se do toho semlelo co nejvíc vody, nebo namlelo, nebo spojilo samozřejmě. Takže já, když dělám vepřový nářez, tak samozřejmě tam hovězí dávat nebudu a budu tam mít vepřový. Ale zase měkký salám, takže tam budu dávat takovýto horší maso. Nebo ne úplně to nejlepší. Na to, aby mi to pěkně drželo vodu, dám kus plece. Mám tady plec, není to kýta, ta je škoda do salámu. No i ty plece je škoda, nebo tady kusů krkovice. Jo, ale zase je to docela prorostý sádlem, takže jo, to je jenom takový prostě trošičku lepší. Ano, vykoštěný bůček, jo, to si budeme povídat. Tady nějaký ořezy, sádelnatý, jo. Tohle to všechno se prostě dává do vařených výrobků, do mletýho, protože tam se to všechno ztratí. Samozřejmě budu dělat bez jakýkoliv polyfosfátu, jo, proto tam musím dát kus i lepšího, ale ne toho nejlepšího, protože to do tohohle sálu prostě je absolutní škoda. Jo? Takže to je tak. Takže já jsem si tady připravil plec. V poměru celého toho masa to vychází na nějakých 20%. Dalších zhruba 20% bude krkovice a zbytek je 60%. Bude bůček, jo? Tlustý bůček, jo? Vidíte to sami. Jo, nějaký ten ořez, jo, a z tohohle prostě budu dělat ten výrobek. Když jsem mluvil, že tam budu dávat papriku, tak paprika bude celá červená, kterou si nakrém na malinkatý kostičky, nebo proužky, prostě jak nejmenší to půjde, to samý žampiony. Žampiony jsou ze slaného nálevu, aby nikomu nedělal reklamu, tak už jsem si to vysypal tady do skleničky. Používám samozřejmě pergandu, protože chci, aby to maso bylo, ten výrobek byl červený, aby nebyl hnědej. A k tomu půjde paprika mletá, červená a pepř. Jo? Ty poměry těch paprik, toho pepře, budou prostě, jak se říká, od voka. Tam jako já tady ani to maso zvážený nemám, takže i když samozřejmě vážit ho budu muset kvůli soli, ano, jo, protože samozřejmě sůl se dává, jak jsme si říkali, 20 gramů na 1 kg masa. Takže teď já to maso si pomelu a protože ho budu kutrovat, budu prostě do něj přidávat vodu, to už jsme si říkali, že to maso musí být hodně studený, jo, takže už vodu do kutru, nebo na to míchání už mám teď varzáku připravenou, aby byla co nejstudenější. A to maso, až teď se melu, tak ho nechám na tom tácu a strčím ho do mrazáku, aby ho nechal co nejvíc vychladit, aby téměř zmrzlo. Jo? Takže teď si to tady semelu a až se mi maso vychladí, pomalu vymrzne, tak se zase ozvu dál. Takže maso mám z mrazáku, stuhlý, ne teda úplně, ale vidíte, že krásně stuhlý, že drží hodně pohromadě. Jo, to samé i to. Takže tady mám vlastně to libovější, tady mám to sádelnatější, ten ořez s tím bučkem. Sůl mám naváženou. Nakonec je to 7 kg masa, takže 140 gramů soli pergandy. A teď to začnu kutrovat. Protože všechno naraz se mi do tohohle kutru nevejde. Je to prostě jenom takový obyčejný kutřík, který prostě má tu kapacitu malou. Tak samozřejmě budu na několikrát. To vám nemá smysl, abych tady prostě všechny ty úkony nebo to mixování prostě opakoval. Takže prostě ukážeme si jednu věc a pak už to dodělám sám. Ten kutr mám od minulého Ježíška. Použil jsem ho jenom jednou, takže teď to bude jakoby po druhý, nevím, jak se to říká správně, si derniéra, nevím, kecal bych, nevím. Ale prostě po druhé budu používat. Poprvé jsem to vyzkoušel, fungovalo to, takže super. To je ostuda, co? Rok ho mít doma a teprve po druhé ho používat. No, nedá se nic dělat. Aby to nebyla derniéra. Tak, tak to je. Když budete mít na ten kutřík, můžete to dělat tak, jako jsem to dělával dřív, to uvidíte v těch mých videích předtím. Kdo se díval, tak to ví, že jsem používal ruční mixér. I s tím to jde, samozřejmě tohle je daleko, daleko lepší. Ale furt je to prostě jenom amatérská záležitost. Jo. Není to nic profi, to si nebudeme nalhávat, tak to prostě je. Je to prostě... Může to v tom udělat úplně každý. Každý, kdo prostě si chce vyrobit
něco vlastního. Jo. Nemusí být, mít kůtry za několik desítek tisíc, jo. Prostě tohle to se nechá udělat, jak tím letím, tak i tím tyčovým mixérem, jak jsem vám ukazoval. Takže jdu na to. Začnu míchat tadyhlenstvo libovější. Jo, pojďte, jak mi to krásně zmrzlo. O, jo, tady to ani nemůžu vynendat, nevadí. Něco tam prostě nahážu. A jak jsem říkal, prostě určitě se mi tam nevejde všechno, takže prostě jenom trošičku, budu to dělat na několikrát. Tak, tohleto si rozmixuju a pak k tomu začnu přidávat další. Já nejsem si úplně jistý, jestli se budeme slyšet, když tak řeknu ženě, aby mi dala kameru blíž k ústům, abych vám mohl říct, co to dělám. Takže, navřu, že jo? A jdeme na to, snad se to povede. Nepovedlo. No, to je ono, naučit se s tím. Tak, teď. Jedem. Tak, začnu tam přidávat rovnou už tadyhle to vepřový, to tučnější a rovnou tomu zalívat vodou, protože ono se to hodně jakoby dusí tím, jak je to fakt zmrzlý, jo. Ale je to důležitý, aby to bylo zmrzlý, aby to bylo studený, aby nám prostě to jídlo se krásně vyšlehalo, aby nám pojmulo hlavně tu vodu, kterou tam budeme dávat, jo. Takže, takhle bych to nechal bejt, zase mi to zase povede zavřít správně. On to má nějaký ty pojistky, že jo? A než to spustím, tak podívejte, voda, jo, téměř zmrzlá, to je ledová tříšť, jo? Tak já budu hodně hlasitý, hodně přičet, tam mě už slyšíte, takže teď uděláme zkoušku teploměrem, jestli to šlo celý, jo, takže tam slyšíme teploměr. Takže při tady té teplotě se není čeho obávat, jo, tak to je prostě to maso bude prostě v pořádku, jo. Takže já to jenom vypnu, abyste mi slyšeli. Nevím, jestli jste mi slyšeli, jenom jsem povídal, že při té teplotě, kterou tam máme, už je to krásně vyšlehané a přesto nám to drží jakoby chlad, protože jsme to měli v mrazáku a to je právě účel, jo, aby prostě, dokud je to maso studený, tak tam můžeme tu vodu prostě přidávat a bude nám to krásně, všechno se nám to spojí dohromady. Nicméně, čím déle budeme mixovat, tím samozřejmě se bude zvyšovat teplota. Takže my jsme tam viděli nějaký 3-4 stupně, ideální je z mýho pohledu do těch 6 stupňů. Myslím, že se udává i víc, 7, 8, 9, ale já bych to prostě nechal do těch 6 stupňů, což je podle mýho taková prostě jistota, že to dílo bude v pořádku. Takže teď už krásně to mám namixovaný, můžeme se i o tom přesvědčit, pojďte se podívat. Jo, to je prostě nádhera, jo, tak by to mělo vypadat, a ten salámek. Tak, a do tohohle teď budeme přidávat koření, samozřejmě sůl. Jo, a ještě to budeme chvilinku míchat. Proto říkám, ukončíme to teď, dokud je tam 3-4 stupně, protože jak tam dáme koření, tak se nám to samozřejmě ještě bude tím mixováním víc ta teplota zvyšovat, aby to bylo akorát. Takže, protože to budeme dělat na nějaký několik dávek, tak přibližně tak nějak od každého kousek,
Stejně tak jako tak ve finále to všechno ještě smícháme, jo. Takže já tam začnu dávat sůl, začnu tam dávat papriku a pepř a to všechno za toho stálého míchání. Tak, tímhle tím způsobem si vlastně vyšleháme zbytek masa, dáme to do jedné nádoby a pak se nakonec bude přidávat paprika s těmi žampiony, takže to zase samozřejmě si ukážeme dál. Takže pro tuhle tu chvíli, já to bude všechno, protože já se tady teď uklidím, že jo, a budu prostě míchat dál, je to zdlouhavý proces, ale výstek za to stojí, takže super. Tak. Po zhruba tak necelý hodince jsem všechno vymíchal, fakt to nebyla žádná sranda po takových kousíčkách to dělat. Ale myslím si, že výsledek bude úplně superový. Koukněte na tý mísy. Samozřejmě mám to takový, jakoby, dalo by se říct, někde jsem dal víc papriky, víc méně pepře a podobně, že jo? Takže taky musím rozmíchat. Takže to už jenom klasicky prostě rozmíchám, aby jsem to dílo spojil s tím, co jsem dělal celou dobu, protože to bylo několik várek. Jo, to vidíte, že někde je víc papriky, někde míň, že jo. Takže to jenom takhle spojím a zároveň už do toho hodím ty moje nakrájené žampionky. Hodím tam tu papričku. Tak. A budu míchat, jo. Budu to prostě míchat, abych to všechno spojil, abych neměl kousek salámu někde hodně slanýho, někde zase málo a tak dále. Takže to takhle budu prostě promíchám, všechno to propojím. Až to budu mít, tak si připravím střeva. Připravím si střeva, nebo obaly teda, protože jsou to umělý střeva, že jo. Budeme potom narážet. Ještě furt nevím, rozmýšlím se, jestli to mám narážet přes mašinku na maso anebo přes narážku na jaternice, ale asi se přikloním k té druhé variantě a vezmeme to tou narážkou, protože přeci jenom je to měkký, je to řídký, že jo, takže ono to vcelku půjde. Tak jo, tak já to jdu promíchat, pak si namočím obaly, připravím si i provázek a budeme společně narážet. Tak, dílo mám vymíchaný, musel jsem ho rozmíchat, jak jsme si říkali, že protože to bylo dělané na několikrát a to koření, ta sůl, tam prostě byla jen tak strkána od oka. Nicméně celkově, když by se někdo chtěl mě zeptat, tak odpovím dopředu. Měl jsem 7 kg masa, to znamená 140 gramů pragandy. Dal jsem do toho celého díla, jsem dal pytlíček červené papriky a pytlíček pepře mletýho. A co se týká vody nebo ledové tříště, viděli jste, že jsem tam měl tu vodu téměř zmrzlou, tak na těch 7 kilo jsem tam dával, tohohle mýho masa, jsem tam dával 2,5 litru vody. 2,4, omlouvám se, 2,4 litru vody. Jo, ta poslední máka už byla trošku jiná. 2,4 litru vody. Takže celkově by mi to mělo dát
nějakých 9 kilo, 9 kilo prostě díla nebo něco přes 9 kilo. Budu plnit do střev, které jsou varní, protože to je salám, který se vaří. To není, co se bude udít. Uzený výrobky zase ode mě uvidíte zase někdy mezi Vánocema nebo mezi svátkama, tak u Vánocích. Už na to bude čas, jo, jako mám fakt jiný tady starosti. Takže tak, no. Jo, takže já teď začnu plnit. Klasika, že jo, tak jak to znáte, to už jste viděli, jo. Vidíte, jak to krásně drží pohromadě. Musím se snažit malinko to třeba i naklopím takhle, abych tam opravdu, pokud to půjde, abych tam dal co nejméně vzduchu. A když už tam ten vzduch dám, tak to dávám takhle schválně ze šikma. Musím takhle, aby tam kamera vůbec viděla. Vidíte tu kameru tady si strany, takhle sem. Tak. No takže tady vidíte, že mám prostě jakoby díru, aby mohl ten vzduch unikat, jo, takže tady to pěkně cpu, jo, sklepnu, aby prostě fakt tam toho vzduchu bylo co nejméně, protože v klobásách není problém propíchnout střevo, ten vzduch unikne, u tohohle ne, jo, takže nemáme žádnou vakuovou narážku, takže musíme to dělat takhle, jak to jde, jo, takže tak. Nevím, kolik se mi tam to ještě vejde. Zkusím sklepnout, ale také do strany. Jo? Aby furt ten vzduch mohl unikat. No, když bych to tam spal takhle, rovně, je to špatně, ten vzduch tam zůstane. Tak a radši to pomalinku tam dávat. Tak, dá se mi, že asi už to asi bude plný. Tak, super. Je třeba se snažit ten vzduch odsaď dostat. Nebudeme si namlouvat to, že nám tam nějaký nezůstane. To jako určitě, jo. Tak. No, tohle to bude boj. Máme to ještě hodně studený, ale ono to půjde. Tak. Na nás, že budeme klasicky, tak jak už jste to viděli. Co se týká obalů, šířka je na vás, to je jedno. Já tady mám jak tenčí, tak silnější. Tak a jdeme na to. Vidíte, jak to jde krásně. Jo. Tak. Hotovo. Jo, já si myslím, že tam žádný ani vzduch nebude. I bez vakuový narážky. Nejsme žádný břídilové, jak se říká. My se už to děláme po několikátý, tak víme, jo. Je třeba důležitý ten první uzdík prostě fakt pěkně utáhnout, jo. Tak, hotovo. Jo, krásně to drží. Takže tím způsobem si prostě narazím celý dílo. Pak budeme vařit, samozřejmě budete u toho, nemůžete se, že ne, že bych to něco zatajil. Takže já se to tady donarazím a pak budeme vařit. Tak, salámy mám naražený, to vidíte. Mám tady dvě tloušky obalů, záměrně. Protože tyhle ty malé už mi docházely, tak jsem prostě dodělal, co jsem měl. A pak už tady mám ty větší, to je 7,5 cm, takhle by to mělo vypadat. Tohle to je dost malý, ale já jsem je chtěl prostě sdělat, tak je tady mám, to nevadí. A budeme vařit. Voda by měla mít kolem, no takhle, aby to řekl správně, voda. Ten salám by měl mít kolem 72-73 stupňů uvnitř v jádru vlastně uprostřed po dobu aspoň takových nějakých 10 minut. Jo? Takže začneme prostě to dávat do vody. Tady mám teplotu. Já jsem dneska říkal, jak tam šáhnu, tak to poznám, no, tady vidíte, jo, mám tam nějakých 77, 78, jo. To bude akorát, jo, prostě nějakých 80 stupňů. Nastrkám to tam. Samozřejmě s tím, že teď se mi ta voda trošičku ochladí, to je bez debat. Jak se tam prostě dá studený
Tak. A ochladí. V každém případě tu vodu si budu hlídat, jo. Buď tak, že tam prostě také strčím také tu ruku a řeknu jo, ještě tam může být. Ještě nejsem opařený, jo. Tak to budu hlídat, jo. Kdo má teploměr, tak si tam dáte poměr a bude to hlídat podle něj, no. Tak. Také to tam nastrkám. Budu hlídat, aby jsem to nerozvažil, aby to neuvažil, to by nebylo dobrý. Tak, ještě na ten meňousek. Je to tam. Tak, a hlavně na to opatrně, jo, aby prostě to nepoprskalo, hlídat tu teplotu, samozřejmě regulovat, ubírat, přidávat, aby to všechno bylo v cajku, jo. Takže tady, když budu držet nějakých 85 stupňů, 90 to už přeháním, jo, to je strop, 90 je strop, prostě nesmí to vařit, jo. Tak prostě uprostřed, aby bylo nějakých těch to 75, no, po dobu aspoň těch 10 minut, jo. To si ohlídáme teploměrem, i když ono, jak říkám, každý ten teploměr nemá, jo, taky do nedávna neměl, taky jsem to dělal prostě odhadem a funguje to, takže nemusíte se ničeho obávat, že byste to nezvládli, jo. Tady třeba vidět zrovna na tom jednom salámu, tady asi bude víc vzduchu, než by mělo být, jo, že mi tadyhle plave, jo, tak to je jediný, kde mi tady kousek plave nahoře, což není dobře, někde se stala chybička, nevím, jestli to nebyl třeba ten poslední, jo, že jsme ho tam doplňovali vlastně na dvakrát, je to možný, že to bude zrovna on, takže jo, to už tady vidím, jak mě krásně vyplavává. Takže podle toho i poznáte, jestli se vám dílo podařilo, jestli jste to dobře narazili nebo ne. Protože jak to takhle plave jednou stranu nahoru, tak je jasný, že je tam vzduch a je to špatně. Jo? Takže nebudeme s tím moc hýbat, ono se za chvilku srazí a bude to v pohodě. Jo? A klidně možná, až budeme ochutnávat, tak můžeme zkusit i tady ten plovoucí, jo, ochutnat a uvidíte, že mu stejně nic nebude. Jo? Všechno bude v pořádku, akorát tady prostě v té špičce bude vzduch. Tam vzadu už ne, jo. Jo, vzniklo to asi tím, že prostě jak jsem to dvakrát po sobě narážel, tam prostě bublinku jsem nechal. Stane se, nebudeme si tady nalhávat, že jsme všichni 100%, to rozhodně nejsme, takže tak. Jo, teď hlídá teplotu a já si myslím, že se brzo dočkáme ochutnávky, i když samozřejmě budeme muset ty salámy schladit, to si všechno řekneme potom. Teplota byla tak, jak má být, takže jdeme na vyndávání salámů. Už několikrát jsme si říkali, že salámy mají být vyndávaný okamžitě do studené vody, takže jdeme na to. Vyndám a šup tam s tím, ať je to prostě v ledové vodě, a to rychle schladí. Tak, tady mám nějaké menší. Šup tam s ním. Ještě by tam měl být jeden s tím tenčím obalem, pokud se nepletu, jestli ho tu někde najdu. Jestli to bude tady ten, bych řekl, nevím. Tak. Tak to necháme sladnout a tamhle ty salámy mají větší průměr, takže to necháme prostě ale tam ještě o chvilinku díl a všechno bude v pořádku. Jo? A podíváme se potom, až nám to vychladne, jak to vypadá. Fakt, že je dobře. Tak, takhle vypadá hotový salámek. Mozaičička tam je taková slabší, možná tam ty papriky chtělo dát víc. Nicméně Eliško už tady volizuje a už si těší, až si dá. Takže se Eliško do toho pust a pověz, jestli je to dobrý nebo není. Upnáme to. Upná. Jo, super. Tak já doufám, že se to povede i našim divákům, že jo? Jen taky takhle bude chutnat. Možná tam ještě k té červené paprice můžou přidat i zelenou, aby to měli víc barevnější. A to se budeme těšit na další video.